Tak, chtěl bych ukázat se novýho morčat. Jedna změna. Jsou tady v této kleci, ve 160 cm kleci. To Fairplus Krolik se to jmenuje. A novinka mají jinou napáčku. Místo těch blbých misek, takže je to skleněná napáčka. Ale jedný změny je, že ty morčata máme 3. Jedno, druhý, třetí, vanilka, kiše a málka. A mají tady vlastně 2 trubky. Takže, no a ještě tady, to bylo tohle otvírání, že je tak zajímavý. Že když to reálně chci otevřít, tak musím tady odsvakovat a samozřejmě tohle vždycky vyndávám. No, tak to se dělá tak hrozně se to vyndává. No. A zase se to nandá, no to se nandává zase zpátky úplně blbě. No, ale už to tam mám, takže. Tak. To je. No pak ale to je tahle jejich původní klec. A ta klec bude sloužit pro králíka. Tak co použijeme po podestýlku. Já používám asán, papírové pátky a ještě ty dřevěné palety do záchoda, Cats Best. No. K tomu a ještě jedna změna. Oni fakt tady mají ten záchod, druhý seník na trávu a pak když odejdeme, tak sem dávám i seno, záchod. No, tak ten mi teda z něj chtěli začůrat. A tady je tohle ten domeček pro králíčka. Budu mít tady košíček pro přenos morčat. No. Tak to tady u mě novýho. Já jsem se úplně přestěhoval. Takže můj stůl byl tady, jak je ta klec. Tak jsem se přestěhoval sem k posteli. Notebook mám tady, takže ten musím odpojovat od napájení. Tak počítač, mám větší monitor. A jinak tady tyhle sluchátka. A tak samozřejmě to trošku divně, protože já se tady mačkám. A tady mám ty kabely, takže aby tak, tady u kabelů ještě pozor, králíček je může rozkousat. Jenomže mě už se to zrovna v obyváku stalo. Že mi to normálně kousali morčata, no. A ještě tady tak klícka, to je taky od Fairplastu, ale no. To je strašně, no. No tady máme, dobře se to otvírá. Princip. A ještě kašičky na drápky, no, používám tyhle. Jsou to na drápky. Budu stříhat králíčka. Ale dneska je dávkovací. Na zájdu a dále. Co budu mít konkrétně vybívané pro králíčka. Tady tyhle ty napáječky. Ano, mám. A ty jsou v principu zavěšení. Jsou takové principu zavěšení. A nejprve no je to moc vysoko, ale u králíčka prostě bude logičtější. Ale lepší pro mě je, když tu napáčku budu mít v takovýhle výšce. V takovýhle výšce budu mít napáčku. A záchod bude kočičí, takže bude tady. Samozřejmě je to vyčištěný po morčatech. A vlastně chtěl ukázat ještě jednu změnu. No. A ještě chtěl ukázat to změna krmiva. Teďka budu používat granová verze Lega, hele. Amálka vylezla. Hele, amálka vylezla, no, tak tady vidíte v celé kráse amálku. To je malinká, takže je 3 měsíce. A amálka to je zajímavý. A já zapnu normálně natáčení a ona vyleze.
vypadá takhle, tak buď to bude krátko nebo dlouhosrstý. No. Takže a ještě jedna změna. No. Tady mám seno, protože bohužel Kiška je nemocná. Mám tady krátké seno, používám senotěžkových kázní, až tady mám tu mříž a tou ten modul zavírám. Samozřejmě tady mám pelety. A ano, záchod. Mám 2 plastové trubky, ale na ty jsem dal dřevo. Na ta tyčinka, na tu tyčinku už mám v klidu, to je strašně ohlodaná, samozřejmě tam amálka. Voda. A jinak samozřejmě tenhle ten modul se zavírá, hele, Kiška. Moje nemocný morčátko. A ona akorát vylezla, no, takže by vlezla do záchoda. Sledovat je, hele. A to Kiška mi fakt zrovna záchoda nevleze, no, tak nebo vleze. Normálně morčat potřebuji v záchodě. Aby nějaký byl, no, jinak. Se bohužel nějak urvala zub. Takže záchod. Tak nevím, no. Ale bych byl radši, jako kdyby zrovna aspoň vlezla do toho záchoda, no. Nečekat, až tam vleze. To bude moje vanilka. Ta krátkosrstá, má i zbarvení na to, ale ona furt kýchá. To ona neustále kýchá. No to je seník. Jeden mám plasový, jeden ten kovový s víkem. Zhora uzavíratelný. By se mohlo cestou cestovanou akce. Konkrétně na misku keramickou vyráběla tramvajní domečky. Ale se mi nějak z nějakého dobu se mi nepodařilo vylákat. Ale já vím, že tam si to právě všim až teď. Mají ubikaci, schůdky, on samozřejmě tohle takhle jiná. A dále tohle ten domeček. Tyhle domečky bohužel prostě nepoužívám teď, ale budu až venku, je budu používat na patýrka, budu používat. Budu. Ale vanilka ta, ona vylezla. Samozřejmě potřebuji v záchodu morčat, protože tam potřebuji, aby tam nějaká vešla. A já jsem zrovna na 7:30 je vždycky venčím. No a teď zrovna chápu se s tou vanilkou. Ona furt takhle zdrhá. A jinak ještě si všim, že ubikace, no, záchod, plastové seníky. Pro králička budou 2 tyto seníky. A jinak budeme mít super zóna pod Versailles Cuny Complete. Máme Kejria, držíme to pro morčata. A teď právě, že oni často nalozí do toho záchodu. A takový záhadný, ale oni mi tam vždycky vlezou. Když chtějí čůrat, ten možná Málka se tam vždycky zkoušela natlačit do toho záchodku. A co to je, co ještě bych tady chtěl ukázat, že to mám nově vyvýšený vedlí. Ty přihrádky tam mám, ale já potřebuji, aby mi někde dovlez do záchodku aspoň, protože já ještě tady zjišťuju, že no, jinak je to různý, takže jinak taky změny. Tady docela dost. Sam jenom, že jsem si prostě měnil uspořádání 5 koumí v pokoji, takže je tomu tak, což jsem právě zjistil. Že je k lepšímu, že já mám fakt přestěhovaný jsem.
Takže, a ještě tady trávu pěstuju na oknech. Takže to pak, až prostě v natáčení, tak tou trávu budu krmit. A to je zatím dnešní všechno, protože v létě mám tady problém s tou klimatizací. No, klimatizaci ještě v létě budu používat klimatizaci, takže dobře, takže to ukážu v létě. To je všechno. Čau.